Výrazy z lyžování a silvestrovských oslav přinášejí lékařům v závěru roku nejvíc práce. Pády, alkohol a napadení zvyšují počty zraněných lidí, které musí zdravotníci ošetřit. Lékaři Jihočeské záchranné služby a hlavně traumacentra budou kvůli úrazům ve zvýšené pohotovosti. Jihočeští záchranáři mají pravidelně v závěru roku spoustu práce. Sanitky totiž ke zraněným lidem výjíždějí častěji. Dochází k tržným ránám, zmožděním, pádům z výšky a podobně. Tisíce lidí tráví poslední dny roku na lyžích. Šumavské areály jsou plné, s tím stoupá i riziko pádů a zranění na sjezdovkách. Nám přibývá poměrně velké množství úrazů tohoto typu. V době okolo Silvestra hraje důležitou roli alkohol. Končí to pády, napadením nebo úrazy způsobenými pyrotechnikou. Sanitky vozí zraněné do Českobudějovického traumacentra, které je jediným zařízením tohoto druhu v Jihočeském kraji. Vždycky tam je nějaké poranění, řezný rány, poranění těma petardama, no a ten pohyb noční je velký, takže určitě posilujeme službu. Traumatologové mají s těžkými úrazy během silvestrovské noci dlouholeté zkušenosti. Při novoročních oslavách počítají s nárůstem zraněných a tak se na to připravili. Určitě slouží 5 lékařů plus další lékaři z traumacentra z jiných oddělení, z chirurgie, z ára. Někdy je za úrazy jen nešikovnost lidí, jindy alkohol. Pod Jihočeskou záchrannou službou funguje jediná záchytná stanice v kraji s kapacitou 5 osob. Ta záchytka nejenom od Silvestra, ale už řádově od 20. prosince je zpravidla chronicky zaplněna. Šéf Jihočeské záchranné služby Marek Slabý je jedním z lékařů, kteří budou na Silvestra sloužit. Já doufám, že těch úrazů a intoxikací zejména u těch nejmladších věkových skupin bude co nejméně. Jihočeští záchranáři na Silvestra s posilami nepočítají. Posádky sanitních vozů zvládnou očekávaný nápor ve stejném počtu lidí jako každý jiný den. Přeji vám dobrý den. Dnes mám ve studiu pana Marka Slabého ze zdravotnické záchranné služby Jihočeského kraje. Dobrý den. Dobrý den. Blíží se konec roku a v tom prosinci, zejména v tom prosinci, bývá trochu víc oslav než obvykle. Jak vy na to reagujete? Co ty směny jsou? Kratší, delší? Kolik tam je lidí? Tak na to se nedá se reagovat délkou směny, když třeba na Silvestra nebo v těch vypjatých chvílích by to bylo dobré, kdybychom mohli sloužit po kratších směnách, ale to jaksi nejde provozně zvládnout. My samozřejmě jsme celoročně připraveni na jakoukoliv katastrofu, to znamená, že musíme mít stále plné obsazení posádek. Ono to spíš není o zkracování nebo o tom, že bychom se připravovali nějak extrémně, ale prostě přes Vánoce nemáme žádná volna, žádné dovolené, tak abychom nesnižovali počet posádek a někdy mírně navyšujeme. Takže jak dlouhé služby mají záchranáři? Svátek, nesvátek? Tak záchranáři mají o svátcích i ve všední den 12-hodinové směny, které v podstatě se v průběhu roku nijak nenatahují nebo neskracují, protože v podstatě ten provoz u nás je neměnný, ať je svátek nebo všední den, takže u nás můžeme dodržovat ty 12-hodinové směny vlastně po celý rok. Takže když to shrneme, tak u vás jste připravený na záchrance, jak na to, kdyby byl nějaký pumový atentát, ten nejhorší scénář, ale zároveň se teda nikdo nenudí. No to určitě ne, takže my udržujeme tu připravenost v podstatě kontinuálně v průběhu celého roku. S jakým zraněním nejčastěji vozíte pacienty teď ke konci roku? Rybí kost asi už nebude v krku uvízla. Tak rybí kosti skutečně nikoli, i když se tedy občas překvapivě vyskytne, ale rozhodně to není takové to popisované drama, kdy co si dlouhého trčí z krku až mezi oči, ale nejčastější příčinou úrazů nebo nějakých výjezdů k těmto diagnózám jsou samozřejmě tržné rány, zlomeniny, pády z výšky, bohužel tedy většinou získané pod vlivem alkoholu, poranění od různé pyrotechniky, když to se tedy v průběhu let poněkud snižuje, ale samozřejmě nevyjíždíme jenom k úrazovým diagnózám, ale bohužel o těch Vánocích vyjíždíme i k lidem, kteří zůstávají sami, opuštění, bez příbuzných a pak samozřejmě se projevuje zhoršení těch chronických dýchacích obtíží, bolesti na hrudi a podobně, takže i takové diagnózy jsou velice časté a mám pocit, že poslední dobou čím dál častější. To nervové vypětí působí na nás, na všechny a vy se dostáváte k těmhle případům na konci roku častěji. Je to pro vás náročnější
pro záchranáře? Je to samozřejmě nepříjemné, protože všichni jsou tak nějak laděni trošičku klidově nebo svátečně o těch Vánocích, ale je to o tom, že jednak jsou to samozřejmě jsou příčinou to vyčerpání, ten stres toho konce roku a to vánoční šílenství, pečení, cukroví, nakupování. V práci se snažíme dohnat všechno, co má být hotovo do konce roku, ale jsou tam skutečně i takové ty psychosociální problémy, opuštěnost, neúplné rodiny a tak dále. Všechny tyhle ty příčiny se sčítají a v podstatě velké procento těch výjezdů, byť jsou třeba maskovány za bolesti na hrudi nebo vysoký tlak nebo podobně, vlastně skrývá tuhle tu osamělost, opuštěnost nebo zklamání z těch svátků nebo vyčerpání z toho celoročního vypětí. Vy jste zmiňoval i alkohol, ten hraje na konci roku velkou roli u vás. Co taková lidová věc, záchytka, když to řekneme, spolupracujete s policií nebo jezdíte sami? Tak ten alkohol bohužel, byť by měl být zpříjemňujícím faktorem těch svátků nebo toho volna, toho odpočinku, tak bohužel se stává spíš takovým krizovým faktorem, zejména pro nás a bohužel tedy v návaznosti i pro tu policii, protože nemírné užívání alkoholu skutečně přináší řadu úrazů, krizových situací, vandalství. A ta záchytka konkrétně funguje stejně jako kdysi? Je to pořád to zařízení, kam vozí hlavně policisté, nebo se to nějak změnilo? Nezměnilo, bohužel, nebo respektive změnilo, protože původní záchytné stanice, tak jak je pan docent Skála vymyslel, tak byly i zařízeními preventivními. To znamená, že to nebyla prostá cela k záchytu vandala, opilce, mrznoucího bezdomovce pod vlivem alkoholu a podobně, ale bylo to i výchovné zařízení, kde se snažili pracovat na té odvykací kůře, ale v současné době je to po celé republice v podstatě pod jedním obrazem, je to zařízení takřka jednodenní péče, ale ani ne jednodenní. V podstatě ten, kdo pobuřuje v opilosti, má nějaké tendence se chovat jako vandal, ničit majetek, nebo je nalezen pod vlivem alkoholu spící na chodníku, nebo se účastní nějaké dopravní nehody a podobně, tak je tam vlastně přivezen, ošetřen a eventuálně tedy zachycen do toho dalšího dne, kdy pokud nejeví žádné známky opilosti a tak dále, je buď propuštěn domů, nebo je předán policii. Jste radši, když je dovezou tyhle ty výtržníky policisté rovnou na tu záchytku? Určitě, protože zdravotnická záchranná služba rozhodně není určena k tomu, aby transportovala opilce, ale stává se to samozřejmě nesmírně často, protože samozřejmě dochází k tomu, že ti lidé buď upadají do bezvědomí, nebo si působí různé úrazy, zhoršují se jejich onemocnění, takže my stejně se dostaneme s těmi opilci do styku a pak je převážíme vlastně na tu protialkoholní stanici přes ošetření na chirurgii, na dětském oddělení, na interně a podobně, tak abychom měli jistotu, že nedojde k selhání třeba životních funkcí na té záchytce a podobně. Kdo a jak vám nejvíc stěžuje teď na konci roku práci? Tak ono se snad nedá říct stěžuje, samozřejmě teď jsme zmiňovali ty opilce a nemyslím tím konzumenty běžné, ale samozřejmě ty patologické opilce, kteří působí sami sobě, ale i mnoha jiným různá mnohočetná zranění, jezdí auty, používají pyrotechniku, zbytečně riskují při sportu třeba, protože samozřejmě řada úrazů v současné době kolem Silvestra není jenom od pyrotechniky a podobně, ale jsou to i úrazy rekreační na horách a tak dále. Takže napadají někdy vaše záchranáře? Bohužel pohyb v tom prostředí těch nočních klubů a eventuálně takových těch vyloučených komunit, narkomanů, bezdomovců a podobně sebou nesou samozřejmě i to napadání a nejenom od těch opilců, ale zejména od toho okolí, které samozřejmě také pod vlivem nějaké látky návykové. Pojďme našim divákům říct nějaké doporučení, co nedělat na Silvestra, aby vám záchranářům nepřidělávali práci. Tak měl bych začít samozřejmě tím, že řeknu
nepijte nemírně, ale ono je třeba říct i to, že by bylo vhodné, aby se chovali tak, jako se chovají v běžném životě, a pokud v běžném životě nesní celou husu večer na posezení, aby tak nečinili i na Silvestra. Myslím, že je třeba jim doporučit, aby toho Silvestra nebrali jako příležitost tomu se metabolicky, duševně i fyzicky úplně stírat, ale k tomu, aby se setkali s přáteli a kamarády a rodinou a užili ho v dobrém duchu a dobré mysli, a myslím si, že tím pádem budou vyloučeny úrazy, onemocnění i všechno možné, co může vlastně vyvolat zásah záchranné služby. Poslední část toho Silvestra většinou bývají ty dělobuchy a ohňostroje. Tam taky byste něco doporučil? No tak určitě musíme doporučit to, aby nepoužíval nikdo doma vyrobenou pyrotechniku, aby nevyužívali lidé pyrotechniku určenou k vojenským účelům nebo trhacím pracem, nedej bože, ale aby se skutečně spolehli na to, že u spolehlivého prodejce nakoupí pyrotechniku, která nemůže ublížit a neubližuje, což si myslím, že postupně už si zvykáme a že těch úrazů, které jsou touto technikou vyvolány, je čím dál méně. A hlavně asi nepouštět ohňostroje mezi lidi. To je jedno z mých trápení, protože často sloužím na Silvestra. Není to jenom o té pyrotechnice, ale při těch masových akcích na náměstí samozřejmě létají lahve, létají všelijaké předměty a je to nesmírně skličující se potom v tom prostředí pohybovat, a myslím si, že pokud je člověk normální a duševně v pohodě, tak by se ani takových excesů neměl dopouštět, protože skutečně hrozí zranění širokého okolí i sebe a je to naprosto zbytečné. Dnes jsme měli ve studiu pana Marka Slabého, ředitele zdravotnické záchranné služby Jihočeského kraje. Já vám přeji všechno nejlepší do nového roku, vám i vašim záchranářům, a někdy zase na viděnou. Já přeji to též vám i vašim divákům a na shledanou.